Čau, já jsem Dan a dneska vám ukážu, jak na invert. Na invert potřebujeme dva základní triky. Hello a pop. No, invert můžeme kopnout dvěma způsobama. Staženě, to si dáme nohu takhle a tady nakonec a táhneme to jakoby do toho popu. A pak druhý způsob, to je takový nastřelený a to si tu nohu dáme úplně skoro ven a